Well, it's good to see each one of you this morning. Jsem rád, že každého z vás dnes ráno opět vidím. And we're continuing our look at timeless prescriptions for health and wholeness. A my se díváme na nadčasový předpis nebo recept pro zdraví ducha i těla. Who remembers where these prescriptions come from? Kdo si pamatuje, odkud pochází tady ten recept, to doporučení? Z Matouše 5. kapitoly od 3. do 12. verše. It's from the beginning of the Sermon on the Mount. Je to vlastně z začátku kázání nahoře blahoslavenství. And it's called the Beatitudes. Jsou nazvaná blahoslavenství. So remember I showed you that we're going to take an approach to going through each of those 8 elements. Pamatujete, jak jsem říkal, že se ke každému tomu bodu jednotlivému se budeme se ním zabývat. We've already shown you how we're summarizing those things into 1 or 2 words. A my jsme říkali, že to můžeme jakoby shrnout 2 slovy. Then I want you to think, if you were there listening to Jesus, what you would have heard. A taky jsme si říkali, že kdybyste byli v době Pána Ježíše a poslouchali ta jeho slova, co byste v té době slyšeli, jak byste to vnímali? What did the people on that hill, when they heard Jesus say, "Blessed are the poor in spirit," what did they hear? Když Pán Ježíš řekl na té louce těm posluchačům požehnání ti, kteří jsou chudí v duchu, co oni v té době slyšeli? So we have to look at the time in which Jesus lived to understand the context of his statements. Takže se musíme podívat na to, v jaké době Pán Ježíš žil a co to v té době znamenalo, abychom rozuměli ten kontext, tu souvislost. And then we want to look at the practical significance of each of those 8 things for us today. A pak se podíváme na praktický význam každého toho jednotlivého požehnání pro nás dnes. So let's look at the first one. Tak podívejme se na první blahoslavenství. Be humble. Buď pokorný. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Požehnání jsou chudí v duchu, protože jejich je království nebeské. So what does that mean to be humble? Co to znamená být pokorný? What comes to your mind if we say be humble? Co se vám vybaví, když se řekne buď pokorný? Většinou dá na život za to, co nám přichází, nebo co vláda. Jako bez toho ega, nenechat se. To be empty of self, without ego. A paní Močko, jste říkala? Většinou za to, co nám bylo dáno, co přichází a co vládá. To be thankful what is going, what we are going through, what comes to our lives, and that we can manage it somehow. I'm sure. Slyší tam kořeny slova kořit se. Aha, no to nevím. Prosím, můžeš děkovat. It's because we in Czech language it's special word, and in this word pokořit se, kořit in humble, it means that no jak to chápeš? Root of this word in Czech it means kořit se. You are under somebody. Podřizovat. Yeah, to submit. Oh, okay. Já myslím, že to je možná také to stáhnout i na to přísloví, kde se hovoří o bázi před Hospodinem. O bázi, jo? It also may be connected with the fear of the Lord, Okay, very good. So humility, we want to look at what the, maybe I'll give you a definition here of humility. Možná vám ukážu definici pokory. This is actually from a medical research paper. Je to z jakého článku lékařského, nějakého výzkumu. It's a paper about religious involvement, humility, and self-related health. Je to propojené vlastně náboženství, pokora a self-rated. How you evaluate. Jak si člověk váží sám sebe, jaký má vztah k sobě, sebehodnota a zdraví. And here's how they define humility. A tady je definována právě ta pokora. It's a non-defensive willingness to see the self accurately. In other words,
Do you understand? Okay. Je to vlastně postoj, kdy se nebráníte a jste ochotní vidět sebe tak nějak s nadhledem, nebo objektivně. So it's including your strengths and your weaknesses or limitations. A to zahrnuje vaše silné stránky a i vaše slabiny, vaše omezení, vaše limity. It says humble individuals will not willfully distort information in order to defend, repair, or verify their own image. Pokorní jednotlivci se nebudou svévolně snažit použít informace, aby se bránili, nebo aby napravili, nebo potvrdili svůj vlastní image, svůj vlastní obraz. So the opposite of humility would be pride, like you pointed out. Takže jak už jste říkali, opozitem neboli opakem pokory je pýcha. Sorry? So with that in mind, let's look at what Jesus' listeners heard when they heard him talk about humility. A když už víme, co ta pokora je, tak podívejme se, co v té době slyšeli právě ti posluchači Pána Ježíše, když o tom mluvil o pokoře. Many Jews have been taught that one of the main verses in the Bible that explain how God works with people is found in Micah 6 verse 8. Mnoho Židů bylo učeno a bylo jim říkáno, že klíčový verš toho, jak Pán Bůh jakoby jedná, nebo jak je Pán Bůh, jak jedná s lidmi, je právě nalezen v Micháši 6:8. This chapter is asking how do we have a good relationship with God. V této kapitole je kladena otázka, jak můžeme mít pěkný vztah s Pánem Bohem. And basically, they're asking a question in this chapter. A v této kapitole je kladena otázka. And the question in the chapter is saying, should I come to God with sacrifices? Should I kill animals? What should I do? A oni se v podstatě ptají, jak mají přistoupit k Pánu Bohu. Mám učinit nějakou velkou oběť, mám zabít nějaké zvíře? And this is what Micah says that God leads him to write. A tady vlastně Micháš píše, k čemu ho vedl Pán Bůh, aby zaznamenal. He has told you, O man, what is good. On ti řekl o člověče, co je dobré. And what does the Lord require of you? A co Bůh od tebe vyžaduje? But to do justice. Abys činil spravedlnost. And to love kindness. Abys miloval takovou láskyplnost. And to walk humbly with your God. A aby si chodil pokorně se svým Bohem. So Jesus' listeners knew this Bible verse. It was written hundreds of years before Jesus. Takže ti Ježíšovi posluchači moc dobře věděli a znali tady ten verš, nebo věděli, k čemu odkazuje Pán Ježíš, protože oni už ty verše znali a dopředu bylo to napsané před 100 lety. So what do you notice about these words? What is it talking about if you were to summarize it? Takže kdybych to měli shrnout, tak co je tady řečeno v těchto slovech? To practically live and to make justice, kindness and humility. So it's talking about virtues that have to do with our relationships with other people and with God. Takže jedná se tady o určité ctnosti, které souvisí s našimi vztahy mezi lidmi a s naším vztahem s Bohem. See, from the Bible perspective, a relationship with God affects our relationship with other people. Z pohledu úhlu biblického, náš vztah s Bohem ovlivňuje pak naše vztahy s lidmi. Religion is not a bunch of rules that somehow we earn God's favor. Víte, náboženství není o nějakém seznamu různých pravidel. To není o tom, že bychom se snažili zasloužit si náboženství nebo Pána Boha. Jesus made this clear later in his teachings. A potom Pán Ježíš to ve svých učeních ještě objasnil.
In Jesus' day, there were some people that were very concerned about keeping all the rules. V Ježíšově době existovali lidé, kteří velice úzkostlivě se snažili dodržovat všechna pravidla. Do any of you know who those people were? A víte někteří z vás, co to byli za lidé? Yes, the Ano, Pharisees. farizeové. Jesus told a story about a Pharisee. Pán Ježíš vyprávěl příběh o farizeovi. He says this Pharisee was in the church, the synagogue, and he was standing and praying. A ten farizeus stál v chrámu, stál a modlil se. He said, God, I thank you I'm not like other men. A on říkal, Bože, děkuji ti, že nejsem tak jako ostatní lidé. Extortioners, those ones who take Vychloubači, money, unjust, nespravedliví, adulterers, cizoložníci, or even like this tax a collector. nebo tady jako ten vymáhač daní. I fast twice a week. Postím se 2krát týdně I give tithes of all that I a get. dávám desátky ze všeho, co dostanu. So this man was very concerned about following rules. Takže tento člověk se velice úzkostlivě zabýval dodržováním určitých pravidel a zásad. When you read his prayer, how many of you feel like he was a humble man? Když si čtete tu jeho modlitbu, kolik z vás si myslí, že on opravdu byl pokorným člověkem, že vyzníval nebo vyzařuje z něho pokora? Doesn't seem humble, right? Moc se nejeví jako pokorný, že? He was proud. Byl pyšný, He hrdý. felt he was better than other people. On si myslel, že byl lepší než ostatní lidé. Ale on sám to tak viděl. že je pokorný. But it was his perspective. He was thinking he's humble. Ve svých očích. In his sight. Well, In his own sight. True humility, remember, is a clear and accurate perception of yourself. Víte, skutečná pokora je, že člověk velice jasně a zřetelně vnímá sebe samého. So, I mean, it's true what Richard's saying. No, myslím, že je pravda, co řekl Líša. Anyone can say they're humble, Každý může říct, že je pokorný. but if you're not willing to realize that you are like everyone else, that we all have problems, Ale pokud si nejste ochotní uvědomit nebo nejste ochotní připustit, že jste stejně chybující jako ostatní lidé a že taky máte svoje problémy, you're living contrary to the very definition of humility. tak žijete naprosté rozpoře s definicí pokory. Now, this tax collector A ten vymáhač daní is in the same synagogue with the Pharisees. je ve stejném chrámu jako ten farizeus. But instead of standing and thanking God Ale místo, aby tam stál a děkoval Pánu Bohu that he's so much better than everyone else, za to, že je lepší než všichni ostatní, it says he wouldn't even lift up his eyes to heaven. napsané je, že ani dokonce nezvedl své oči směrem k nebi And he was pounding his chest, a byl se dlaní do své hrudi saying, God, be merciful to me, a sinner. a říká, Bože, buď mi milostiv mě hříšníků. Now, when people were listening to this story A když lidé poslouchali tento příběh in Jesus' day, v době Pána Ježíše, who do you think the average person thought was the good one in the story? o kom si myslíte, že ten průměrný posluchač, o kom si myslel, že je dobrý člověk v tom příběhu? Kdo je skutečně pokorný v tom příběhu? Yeah, they thought the Pharisee just was the good person. A oni si mysleli, že ten pokorný je farizeus, ten dobrý člověk. It's the same today. Ale dnes je to stejné. Many people that are religious leaders, they're not practicing the true principles of the Bible. Mnozí lidé v církvi, kteří jsou ve vedoucím postavení, tak vůbec nepraktikují ty pravé, skutečné principy v Biblii. The Pharisee was reading the Bible, A nejsou pokorní. A ten farizeus taky četl Biblii. but he was thinking so much about himself, not about other people. Ale on tak moc myslel o sobě a ne o druhých lidech. So the people were surprised with what Jesus said next. A tak lidé byli překvapeni tím, co hned dalšího řekl Pán Ježíš. Jesus said, I tell you, this man, the tax collector, went down to his house justified. A tak vám říkám, že tento člověk, ten výběrčí daní, se vrátil domů a byl ospravedlněn.
This man was right with God. Tento člověk byl na tom dobře s Pánem Bohem. He was in a right relationship with God because he was humble. He wasn't coming to God with how good he was. He was coming wanting a relationship with God. Tento člověk měl správný vztah s Pánem Bohem, protože nepřicházel za ním a neděkoval mu, že je lepší, ale byl pokorný a uvědomoval si tu svoji slabost a tím ho Pán Bůh přijal. And Jesus said, everyone who exalts himself will be humbled. A Pán, kdokoliv se povyšuje, tak bude pokořen. But the one who humbles himself will be exalted. Ale ten, kdo se pokořuje, tak bude povýšen. Blessed are the poor in spirit. Požehnaní jsou chudí v duchu. Now, medical research has talked a lot about humility. A lékařské výzkumy mluví hodně o pokoře. I was showing you that paper a minute ago. Před okamžikem jsem vám ukázal tady And řádky. I'll show you the conclusion of this paper. It's very interesting. A ukážu vám závěr tady tohoto pojednání, je velice zajímavé. It's talking about how humility helps our health and helps our relationships. A tam je zaznamenáno, jak pokora pomáhá našemu zdraví a našim vztahům. And so what they say is that humility is at least in part a social phenomenon that arises from spiritual support from fellow church members. Oni říkají, že pokora je přinejmenším aspoň částečně společenský fenomén, který vzrůstá z duchovní podpory a také podporuje to vztahy mezi členy církví. So the researchers were looking at people who were attending church. Takže ty věci zkoumali lidi a pozorovali ty, kteří jsou členy nebo chodí do nějakého sboru nebo kostela. And they also looked at those who were Christians who didn't go to church. A pak se také zkoumali křesťany, kteří nechodí do žádného společenství, do žádného chrámu. And they found that when you're part of a faith community, a zjistili, že pokud jste součástí nějakého duchovního společenství, you're put in situations that help you to be more humble. Tak jste v podstatě v situacích, které vás činí více pokornými. Some people say, well, I don't like to go to church. I don't like the people there. A někdo řekne, já nerad chodím do sboru nebo do kostela, nemám rád ty lidi, kteří tam jsou. Or they're not nice to me. A nechovají se ke mně milé. But these are all things that actually can help you be humble. Ale to jsou všechno věci, které vám pomáhají, abyste byli pokornými. And it seems like the more regularly you go to worship services, the more humble you will tend to be. A tady zjistili, že čím častěji chodíte na ty pobožnosti, na ta setkávání, tak tím se stáváte více pokornými. And in this research, they found that those who are more humble tend to have better health by their own evaluation. A podle toho výzkumu zjistili, že ti, kteří jsou více pokorní, tak mají sklon k tomu, aby měli lepší zdraví. So you say, well, that's all very interesting. Takže vidíte, je to celé velmi zajímavé. But there's more to the subject than that. Ale vztahuje se k tomu ještě i něco více. Let me show you a very interesting principle here. Dovolte mi, abych vám ukázal jeden velmi zajímavý princip. You see, humility helps us to learn from others. Víte, pokora nám pomáhá učit se od jiných. See, if I think I'm better than everyone else, Víte, pokud si myslím, že jsem lepší než všichni ostatní, no one can teach me anything. nikdo mě nic nemůže naučit. See, if I say, well, I don't go to church because they're all hypocrites. Víte, když si řeknu, nebudu chodit do sboru, do církve, no, protože oni jsou všichni pokrytci. And if you go to church and you say, oh, that man's praying, but yesterday I saw him in a fight. A nebo jste v té církvi sboru a řeknete si, tady sedíte vedle člověka a vidíte, jak se modlí a řeknete si, no jo, on se tady modlí a včera jsem ho viděl, jak s někým zápasil a bojoval. So is he a hypocrite? Takže je to pokrytec? Or is he weak? A nebo je slabý? See, does he want to live better? Možná třeba chce žít lépe? And that's why he's in the church? A proto je právě v té církvi? And he knows he needs help with his anger? A třeba ví, uvědomuje si, že potřebuje pomoc se svým hněvem. So we want to be thinking about these things. Takže měli bychom přemýšlet tady o těchto věcech. How many of you have heard of the Massachusetts Institute of Technology? Kdo z vás slyšel o institutu v Massachusetts,
Massachusetts technologickém institutu. We call it MIT. Nazýváme to MIT, jo? Institut technologie v Massachusetts. It's one of the top research institutes in America. Je to jeden z nejlepších výzkumných institutů v celých Spojených státech. And this is one of the professors there. A tam je jeden profesor, Dr. Rosalind Picard. Dr. Rosalind Picard. And she's going to tell you her story A je to doktorka. about her interaction with religious people. A ona vypráví svůj příběh, jak navázala jako vztahy s náboženskými věřícími lidmi. She said, I grew up thinking that all religious people had basically thrown their brains out the window. Takže ona popisuje svoje vnímání. Vyrůstala jsem s myšlením, že všichni věřící lidé v podstatě zahodili svoje mozky z okna. Okay, so do you understand? She's a researcher. Víte, ona je vědec. And she thinks religion, you're not using your head if you're religious. A ona v podstatě věřila tomu, že no, když jste věřící, náboženští, tak nepoužíváte vůbec svoji hlavu. She said, I thought they'd made up their faith out of some kind of intellectual weakness. Já jsem myslela, že oni vytvořili si svoji víru na základě nějaké intelektuální slabosti, nějaké malomyslnosti. Maybe they liked ritual for its own sake. Maybe they like religious services. Možná, že měli rádi nějaké bohoslužebné rituály, pravidelnosti. Or maybe they believed what they believed to please their parents. A nebo věřili tomu, čemu věřili, aby potěšili své rodiče. Perhaps religion was some kind of comforting deception. Pravděpodobně náboženství bylo svým způsobem nějaké jeden takový klam, který utěšoval. She said, I prided myself on being tolerant of their beliefs. Já jsem byla hrdá sama na sebe, že jsem byla tolerantní k jejich přesvědčení, jejich víře. But I was not interested in religion for me. Ale já sama jsem se o náboženství pro sebe nezajímala. Who needs it? Kdo to potřebuje? I thought I'm doing fine, quite fine in life without it. Já jsem si myslela, daří se mi docela dobře v životě i bez náboženství. So is this a humble attitude or an attitude that's more proud? Je to pokorný postoj, nebo je to takový více pyšný, hrdý postoj? Okay, yes, it's pride, right? Ano, je to pýcha, že? She says, I feel I'm better than all those religious people. Ona říká, já cítím, že jsem lepší než všichni ty věřící lidé. But it's interesting what happened to Dr. Picard. Ale je zajímavé, co se stalo té doktorce Picardové. She says, I thought my atheism was scientific and therefore the best way to be. Myslela jsem si, že můj ateismus byl vědecký a proto to byl ten nejlepší způsob, jak přemýšlet, jak být. But now she's going to tell how she became humble. Ale teď tady popíše, jak se stala pokornou. She said it took me a while to realize Říká, že jí to zabralo nějaký čas, než si uvědomila, that my belief that there was no God že moje přesvědčení a víra, že neexistuje Bůh, was as unprovable as the religious beliefs I assumed were wrong. Byla stejně tak neprokazatelná jako náboženské přesvědčení nebo víra, o které jsem se myslela, že je špatná. And what she was saying is you can't prove that God exists or that he doesn't exist by science. A ona v podstatě zjistila, že nemůžete dokázat, že Bůh existuje, ale ani nemůžete vědou dokázat, že Bůh neexistuje. You can find things that support God's existence. Můžete najít určité věci, které podporují Boží existenci. You can find other things that cause you to question God's existence. A nebo můžete se setkat s věcmi, které vám, když si začnete ptát a klást si otázky, jestli Bůh existuje. But the Bible invites us to know God, to have a relationship with him. Ale Bible nás zve k tomu, abychom poznali Pána Boha a abychom s ním měli vztah. She said she had to face the fact that she really had not carefully considered the issues. A ona popisuje, že musela jsem čelit skutečnosti, že jsem doopravdy nepromýšlela tady tyto oblasti, nepromýšlela si tu oblast víry a duchovnosti. So basically she was saying she realized that she was poor in spirit, that she had to be humble. Takže ona si v podstatě uvědomila, že ona byla chudá v duchu a že by se měla pokořit. What do you think happened after Dr. Picard became humble?
A co myslíte, že se stalo poté, co se doktorka Picardová stala pokornou? She honestly looked at the Bible. Ona se upřímně začala dívat do Bible. And she gave this talk. Look what it's called. A ona potom měla tady rozhovor. It's called Intellectual Assurance. Jmenuje se to intelektuální ujištění, že křesťanství je přípustné, zdravé, moudré. So she's saying, when I really looked at the issues, I realized that there's evidence, and in my own experience, God wants is real. A ona, když se tím začala zabývat, tak si uvědomila, že existují důkazy o tom, že Pán Bůh je skutečný. We've been talking about social support. My budeme taky mluvit i o té sociální podpoře. To really help other people, we have to be humble. A to právě to znamená, že to sociální podpora nám pomáhá, abychom my byli pokornými, když se budeme snažit i být v společenství lidí. And for us to get help from other people, we have to be humble. It's both. So in order for me to help you, I have to be humble. In order for me to get help from you, I have to be humble. Abychom my mohli druhým pomoct, tak musíme být pokorní, a abychom také pomoc přijali od druhých, tak musíme být pokorní. See, if I say, oh, I'm perfect and I have no problems and I'm going to help you. Víte, když si řeknete, já nemám žádné problémy, mě nikdo nemusí pomáhat, já nic nepotřebuji, ale já pomůžu vám. Those people really don't help you all that much. Ale víte, takoví lidé vám moc nepomáhají. Have you ever thought about that? Have you ever met someone like that who felt like they knew everything? A setkali jste se s někým takovým, kdo si myslel, že ví všechno? Does that give you confidence in them? A důvěřujete takovému člověku? Máte k němu důvěru, jistotu? No. Ne, že? No. They're talking to physicians about how physicians need to be more humble. A taky mluvili s lékaři a jak lékaři by měli být více pokorní. This doctor is writing to other doctors. Tady tento doktor píše dalším doktorům. And he's saying that they need to practice humility. A on říká, že by měli praktikovat pokoru. I don't know how it is here in the Czech Republic. Nevím, jak je to tady v Česku. But in America, many doctors seem to be proud and feel like they're really something. Víte, ale ve Spojených státech jsou lékaři, kteří jsou opravdu takový pyšní, arrogantní a myslí si, že jsou něký. Tady. It's even here. Okay. There are some things that are the same in Czech Republic as in USA. Okay. But here's what this researcher says. Ale tady v podstatě, co vědci říkají. Humility does not mean weakness or lack of self-confidence. It doesn't mean, yeah? Yeah. Pokora neznamená slabost anebo nedostatek sebedůvěry nebo vědomí své vlastní hodnoty. He says to be humble, you have to actually be tough and emotionally resilient. A být pokorný to znamená, že jste takový, že něco i vydržíte a že jste emočně vyzrálí a také i emočně rezistentní. Humility in medicine manifests itself as unflinching self-awareness. So it's this idea of knowing yourself. A pokora znamená v podstatě, že znáte sami sebe. Víte, kým jste. Empathic openness to others. That means you feel with others and you A taky jste empatičtí a otevření jste k druhým lidem. Takový tomu se říká český empatie, pomožte mi české slovo, že se dokážete vcítit do druhých. And a keen appreciation of and gratitude for the privilege of caring for sick people. A taky v podstatě jste rádi a vážíte si toho a jste vděční za to, že máte přednost se starat o nemocné lidi. Have you ever met someone who always complains about their problems? A setkali jste se s někým, kdo se neustále si stěžuje na své problémy pořád? So do you like to be around those people? A chtěli byste být v blízkosti takových lidí? But here's the thing. Ale tady je myšlenka. If someone's complaining about problems, Když si někdo pořád stěžuje na nějaké svoje problémy,
you have the privilege of trying to help them. Vy máte tu přednost pokusit se takovým lidem pomoct. Now, one of the ways we can help them is by telling them not to always complain about their problems. A jedna z věcí, jak jim můžeme pomoct, je říct jim, aby si pořád nestěžovali. But instead of feeling like everyone has to act happy, ale místo toho, abyste si mysleli, že každý se musí chovat pořád, jakože je šťastný, we actually have the best relationships if we share how we're hurting. Ale taky, ano, co nám taky pomáhá je, abychom pořád nehrali, že jsme pořád šťastní, ale abychom se taky i sdíleli s tím třeba, co nás trápí, co nás zranilo. So I want to finish up with the words of a wise Catholic priest in the Czech Republic. Italy? Oh, okay. A tak bych rád ukončil slovy jednoho moudrého katolického kněze říkala v Itálii. Let's change it here. Tak from Italy. Now some of you know, well, how would Lusty know where this happened? Takže Vlasta, víte, se to stalo? And what was the name? Because she told me the story. Aha, Vlastička mi řekla ten příběh. And she'll correct me if I don't. We are called to love Christ. Is that? Tak teď tam mě opravuje, jsem to správně pochopil. Jsme povoláni, abychom milovali Krista. But how do we love him? Ale jak ho máme milovat? Jak se máme naučit ho milovat? Okay. Takže jak se máme naučit ho milovat? But how do we learn to love him? Jak se máme naučit ho milovat? By knowing him. Tím, že ho známe. But how do we know him? Ale jak ho poznáme? By reading his word. Čtením jeho slova. Je to správně? Reading the Bible. Takže čtením Bible. Okay. So what do you think? Is there something we could learn from the Bible? Co myslíte, je to něco, můžeme se to naučit z Bible? Yeah, we'll fix that later. Okay, so what do you think? Is there something we can learn from reading the Bible? Myslíte si, že je to něco, co se můžeme naučit ze čtení Bible? I think there is, regardless of what our background is. Ano, myslím si, že je to možné nezávisle na tom, jakou minulost máme. Because the Bible reveals Jesus as someone who is very humble. Protože Bible nám zjevuje Pána Ježíše jako velmi pokorného člověka. And didn't focus on his own rights or privileges. Který se nesoustředil na svoje vlastní práva, na své přednosti, But tried to help others. ale snažil se pomáhat druhým.